OK, díky Martine za inspirativní kázání. Věřím, že to bylo i pro vás velice podnětné. A napadla mě k tomu otázka, kterou jsem teď zapomněl. Klidně si to, asi vám do ruky, to nevadí. Dobrý, takhle. Stačí. To vypadá blbě, když uděláš tohle. Tak a teď vám povíme, máte u pár dotazů. A to je vlastně i teď výsledek, který bla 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 bla. Dobré, to je stále.